Zdravím všechny, tady Tomplay, vítejte u dalšího videa a konečně došlo video, že si asi říkáte, protože omlouvám se, že jsem vám se nechal trochu čekat, ale ty problémy se prostě navalily a trvalo to díl, než jsem očekával, takže sorry za to. Ale dneska vítejte u další Jak vycvičit draka epizody. Možná si říkáte, jako co tady dělám, když mám všechny questy hotové, mám tady bezzubku. Já jsem si řekl, že zkusíme dobít loď s každým druhem draka. Říkám, že to nemusíme stihnout za tohle epizodu, ale taky můžeme, takže můžeme rovnou začít. Začneme bezzubkou a pak začneme ostatními drakama. A u pevnosti. OK, si vezmeme bezzubku. A pojďme zničit nějakou tu loď. V posledním díle jsme vycvičili děsovce obludného. Ukázali si, jak se s ním ničí loď. A to bylo tak nějak všechno. Jo, taky s bezubkou jsme si ukázali, jak se lítá, ničí loď a tak. Každopádně tady je loď. Musím zdrhnout pryč. Wow. OK, to by mělo být zničené. Wow. Vy zmetkové. Je to docela těžký zůstat bez zitu, protože oni tady na vás pálí a oni mají docela dobrou mušku, jo? No, už mě trefili. Ani nevím odkud. No tak tohle bylo těsný. Vidíte, už mě trefili, já to jsem se snažil. Ale jo, jenom jedna trefa, to je dobrý. Málo kdy se mi to povede bez hitu. Tohle byl jeden z těch mých lepších ranů, ale s bezubkou se mi lítá vážně dobře, ale ty balisty jsou obzvlášť přesný a ty jejich střely strašně snadno přehlídnete ty delší šípy. Zatímco ty sítě zase tak už neviditelný nejsou, ty jako lehce uvidíte. Tak proto mě trefila balista, takže ej. Každopádně se vrátíme na blb a vezmeme si dalšího draka. Denní běs bude až nakonec, každopádně. Necháme to načíst, protože jo, problémy s načítáním jako vždycky. Ano, vletíme přímo do stáji. Protože tady jsou všichni draci, kromě bezubky. Na kterých můžeme teda lítat. A třeba si vezmeme tady zipáka. A zipák je super. Zipák je super v tom ohledu, že vlastně s ním můžete dělat nálety, je to strašně zábavný a má obrovské poškození, ale nemá moc velký dosah, takto. Každopádně vletíme do velký síně, pak si tam dáme další loď a pojďme ji dobít. Každopádně doufám, že vám to nebude vadit, nějaký den vyjdou dvě videa, aspoň se o to budu snažit. Aby nějaký den vyšly dvě videa, aspoň za náhradu. A moc chtěl bych vám poděkovat za tu podporu, kterou mi tady projevujete. Moc se mi líbí tady komunita, nás 5 lidí, dokonce se k nám připojil jeden youtuber. Je to moc hezký a musím říct, že jsem moc rád, že mě podporujete, že se na tyhle videa díváte a dáváte nějaké lajky. Já vím, že pro většinu youtuberů to prostě není nic, ale pro mě každý odběratel je hodně a moc vám za to děkuju. A doufám, že se vám moje tvorba dál bude líbit, že ji dál budete pozorovat. A že dál tomu budete dávat lajky. Protože u všech těch videí se jako vážně snažím, ono to nějakou dobu trvá a tak. Každopádně teďka se vrne na tu loď, takže děkuji všem, kteří odebírají a dívají se na má videa, hlavně těm, co odebírají. A jsem rád, že se vám moje tvorba líbí.
každopádně, teďka se vrhneme na losy s tímhle drakem. S tímhle drakem je to nejtěžší pro potápět ty lodě, by mi přišlo, jakože je to nejtěžší se naučit, ale když naučíte, tak je to super. Takže, jo. Vlastně spoustu lidí toho draka jednou vyzkouší, řeknou si, to je naprd a zahodí ho, jo. Aniž by vůbec vědělo, jak ho pořádně využít, aniž by vůbec věděli, co pořádně umí, jenom si řekli, že jako má vzdálenost, aniž by se za něj jak naučili, aniž by mu dali šanci. Ale já mu dal šanci a dost si to s ním užívám. Tu máte exploze zmetkové. A teď vás odpálím hezky tady na boku lodi. Budete tady litovat, že jste na mě narazili. A zipaku trochu zrychlej. Kamo, vím, že lítáš rychleji a vím, že nejseš zipák. Teda, zipák seš, ale vím, že nejseš garvan. Vidíte, že s tímhle zipákem, ale no tak, se to má hrát tak, že děláte boční nálety. A ty boční nálety dávají jim velký damage. Tady vidíte, že ty stroje jsou poškozený. Ale no tak pál zipáku! Co se to s tebou děje? Ale vidíte, že jsou prostě poškození. Některý už nemají nikoho, kdo je řídí. A to se mi taky líbí, že tyhle stroje nestřílí sami od sebe, že tam jsou operátoři, který jsou na palubě, mají normálně kuše, můžete je tady vidět a oni tam zaskočí, ale když tam prostě zatím nikdo není, tak to nestřílí a ten operátor může umřít mnohem dřív než ta balista. To se mi na tom líbí. A že ty jednotliví lovci na těch lodích, tady jsme to už odpálili, můžou prostě to zaskočit. OK, celá strana je vyklizená. Pokračujeme dál. Vyklidili jsme jim celou stranu, ale tady je jedna lovkyně, která mě otravuje, že tu rychle podpálíme. Je tady víc těch lovců. Je musíme hned podpálit. OK, už jsme je podpálili všechny, doufám, že už nás nebudou otravovat. Tady trochu vyletíte a nandáte plyn tý balistě a takhle ji odpálíte, takhle se zbavíte tý na přídi, protože ta je pro tohle draka nejotravnější a pak zase jdete z druhé strany. S tímhle drakem je to velká zábava, ale trvá to díl než s ostatníma, s tím jako počítej. Ale mě to jako hodně baví, doporučuju zipáka, pokud máte tuhle mapu a koupili jste si ji na Minecraft Store vyzkoušet. Je to How to Train Your Dragon. Anglicky se to musí napsat. Jak vycvičit draka vám moc nepomůže, protože Minecraft je převážně v angličtině. Já teda hraju takhle na počítači a většinou na mých ostatních zařízení anglicky. Já musím přiznat, že většinou anglických slov mě nenaučila škola, tam mě nenaučila skoro nic angličtiny, ale Minecraft. Protože jak to na jednom zařízení hraju česky, na druhém anglicky, tak mi to pomáhá. O, balista, rostominy. Taky prostě zahrneme plynem a odpálíme. No, tak to je zničený. Jak jsem říkal, se zipákem to trvá o něco díl, ale je to zábava. A ani nás nehytli tentokrát, tahle taktika. Pokud nechcete pořád krmit draka a rvát do ní to žrádlo, tak se vyplatí podle mého. Ale musíte se to poněkud naučit a nemůžete s ním hrát jako s ostatními drakama, jako třeba jak jsem hrál s Bezubkou. To takhle nejde. Každopádně, pokračujeme. Vypadá to, že to tenhle díl nestihneme, ale jenom vypadá, neházejme flintu do žity, takže flintu do žita, přeřek. Sorry, já jsem před chvíli stával, já to točím teďka ráno, ale Vyjde to později, protože vlastně ještě editace celého videa trvá dlouho a pak ještě natočit to,
editovat to a pak se to ještě nějakou dobu uploaduje na YouTube. Takže vy to uvidíte mnohem později, než já to točím, jo. Ale teďka je ráno, takže jsem trochu nevyspalý, takže ty přeřeky tady možná budou. Jo. Každopádně mám dva nodry kvůli tomu, že jednou za 100 000 let jsem potkal týpka, který by si se mnou chtěl zahrát. A tak jsme spolu hráli tuhle hru a on si ochočil vlastně o nodra, takže na této mapě to funguje tak, že když si někdo ochočí draka, tak ho můžete mu dát sit, unsit, ale nemůžete na něj nastoupit, takže jo, tenhle nodr je vážně můj, tohle jsem se vycvičil já, tohle je ten první, protože na něj můžu lítat. Nodr je velmi zajímavý drak. Moc se mi líbí jeho útok. Jediné, co se mi na něm nelíbí, je, že křídlem zakryje chvíli obrazovku. Ale nodr je dobrý drak. Jo, taky se mi na něm nelíbí, že aby se ho vyhýlovali, musíte schánět maso a to schánět tak, že lovíte ovce a jaky po ostrovech. A to je mnohem otravnější, než prostě lovit ryby. Prakticky ryby lovíte, když útočíte na loď, protože spoustu toho ohně vletí do vody a to se jmenuje ryby, protože to může jít plný ryb. Takže jo. Každopádně. Teďka si vezmeme další. A je to u kamene. Ne u hradu kamene, ale ostrou kameny. Hrad kamene ještě úplně... Ten tu nenajdete. Přeci jenom jsme v barbarském archipelágu, ne v Čechách. Bez pochybu, že vyjde nějaká česká mapa. Jako tím myslím ne třeba od Čecha, no. To si taky nemyslím, že se stane, ale jako mnohem méně než třeba mapa jakože Čech, že by tady byly Čechy a krajské města, nějaký ty vesnice, jenom trochu vesnic samozřejmě, a nějaký ty zaměstnání v tom a bylo to rozdělené na kraje nebo něco týkající se Čech. Nějaká mapa do Minecraftu, to si nemyslím, ale bylo by to hustý. Bylo by to hustý. Každopádně, půjdeme zničit tuhle loď. Teďka já říkám, že začne pršet, nebo jste připluli na pláže. A tohle bude jako D-Day pro ně, protože já jsem jakože v bunkru a střílím po ně z machine gunu, protože tenhle ocas tohohle draka je doslova machine gun, protože... Musím se trochu víc. Ne, nemusím. Protože střílí extrémně moc bodlin extrémně rychle, jo. Najednou tohle švinutí vystřelí několik bodlin. Jo, tak na to tam doslova prší. Ne. OK, na to tam doslova napršelo. Ale já se radši trochu zdálem, protože tenhle dostřel je nepříjemný na nich. Musím si... Nejtěžší je úplně ten první příjezd, protože si musíte hlídat všechny ty balisty na stranách a jedna je úplně vzadu, takže si nemůžete hlídat pořádně ostatní, takže to ničím první. OK, už se na mě otočili všichni. Ale nodre, umíš hlídat rychleji. Teďka to bylo moc blízko. No a teďka dostali opětovnou palbu spoustu u těch bodlin. Chcete další, ha? Už máte dost, jo. OK. Přežil někdo? Na druhé straně přežili moji kulometnou palbu, OK. Vlačíme na ně a vystřílíme na ně celý zásobník od machine caru. Moji kulometnou palbu nikdo nepřežije. Tady je! Wow. Ne, ani na to nemysli, nenechám si zkazit tenhle run od takovýho tjumtjuma, jako seš ty. No, až na to, že seš už mum. Vidíte? Nodr je super drak v tomhle útoku. Je to super drak. A tady je naprostý opak. Jako, nemyslím, že jako je nějak špatný, ale mě nesedí, mě nesedne a jsem s ním mizerný, takže...
Dával jsem mu šanci, hrál jsem za něj hodně, ale nikdy mi nesednul. Vždycky jsem vychytal všechny střely, které na mě vystřelily. A jenom jedna mi snula, takže... Bylo to takový můj. Každopádně totálně jsme je rozstříleli. Oni ani neměli zdání, co tam stalo, protože na ně prostě doslova pršelo. Akorát místo vody na ně padaly ostny, což musí být pěkně nepříjemný. Když na tebe doslova prší ostny. Jsme je totálně roztrhali. Ani nás netrefili, to jsem rád. A z noční obě se mi daří nejčastěji, že mě netrefí. Jenom teďka poslední dobou jsem takovej, no... Víc zničenej, ale... To nebaď. Všiml jsem si, že zástupci ryb, ty draci, který žerou ryby, je nejvíc. Uruzák, rozvej, bezzubka, denní běs a ještě je tady ten zimní drak a zipák. To je 5 draků, který ryby, pak jsou tady duní roh a děsovac obludný, ty maso a pak kamení, garván a jo, nepamatuji si jméno toho dalšího, takže... A jsem rád, že nejvíc draků, který žerou ryby. Každopádně teďka se podíváme na děsovce obludnýho, ať to v téhle hale máme všechno. Ale... no, třeba nám zbyde jenom jeden drak. Což je pro mě dost možný, že nám zbyde jenom jeden drak se na něj podívat a zničit s ním nějakou loď. Každopádně, i to si necháme další. No, zbyde nám teda víc draků. Když nad tím přemýšlím, protože budu to bohužel dobývat i s těma kamenýma, kterými vůbec nesedlo. A s těma je to vždycky takový porod. Teda menší, než když jsem to hrál poprvý. Když jsem tu mapu hrál poprvý, tak to bylo mega hard s těma drakama pro mě. Se dalo říci. Já to jakž takž dávám, ale mistr v tom jako žádný nejsem. Ale zase u kamene. Máte to místo, kam draci emigrujou na kladení vajec v zimě, moc rádi, ne? No, ty vejce vybuchujou, takže asi vikingové jsou taky rádi, že jim nevybuchne barák. Oh, moc blízko. Musíme na ně vychrlit oheň. Wait, what? Tohle se nestalo. Zapomeňte, že se to stalo. Jep, tady je vidět, že to natáčím ráno. Ještě nejsem úplně... fresh. Já jsem letěl k tý zničený lodi, jsem si říkal, že tam nejsou. OK, tohle můžete ignorovat, menší failure, ale slibuju, že se to aspoň za tuhle epizodu už nestane, no tak to je teda dost na prd slib, když nám zbývají 4 minuty, ale... Než tak to protáhneme, když nezničím s tímhle drakem jinak tu loď. Nemusíte se bát, že bych odletěl prostřed ničení lodě, to tam tipnul. To by bylo ode mě velmi nehezky. A to se mi nelíbí. What? Jo, už jsem si říkal, co? OK, dračí ostrov. OK, pojď děsovče obludný. Já vím, že ti nikdo nikdy nechytil, ale tam ty draky nikdo chytil, takže je musíme zachránit. Vím, že nevíš, jak se cítí, ale musíme to udělat. Protože oni mají tak cíny. Každopádně, buď to stihnem za 3 minuty a dojdem času, a nebo ne.
Každopádně to vypadá, že to skončíme na lodi, protože to bude asi jediné pořádná kus, kde můžeme stát a nebudeme ve vodě. Chtěl jsem říct pevniny, ale uvědomil jsem si, že moc blízko, že tohle není pevnina. A už ten oheň lítá, Víte, ty hromady to oni, jak se tam na ně sápají, to musí být jako extrémně strašidelný zážitek. Já být lovcem draku, tak jako vidět draka, jak chrlí jednou oheň na mý kamoše, tak hned končím s novým jobem. Ať už mě to bude stát klidně i moje prachy, tak radši budu nějakou dobu sedět pod nějakým dřevěným mostem, co si vikingové udělali, než abych byl prostě v tomhle, protože tohle je doslova inferno tam na ně. My tam na ně házíme inferno. Ale londýnský požár, to by byly požáry, kdyby draci existovaly, to by byly středověku požáry pořádný. Ten požár největší na světě, jak byl v Londýně, v jedné části by byl plně maličkost. To nebylo v Londýně nikde teďka, jo, neberte mě špatně, to bylo jako už hodně dávno zpátky. Ale to by bylo maličkost, kdyby existovali draci, protože by moc byly jako opravdu často ty ohně. Když jeden drak by na ně vyplivnul takovýhle inferno, tak to by byl barák fuč, jedna radost. Každopádně už jsme je zbombardovali a děkuji za to, že jste se dívali na toto video. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, pokud ne, dejte dislike. Ale napište mi, proč se vám nelíbilo, já se to pokusím změnit, pokud se vám to něco nelíbilo ohledně videa. A zase se uvidíme u dalšího videa. Jak už jsem říkal, děkuji za to, že jak mě podporujete. Taky pokud se vám líbí moje tvorba a chcete se mě pozorovat, dejte zvoneček a odběr. No, nejdřív odběr, pak zvoneček, je to tak časem jmenovaný. A taky bych byl rád, kdybyste to sdíleli s kamarády, rozšířili to mezi lidi, ukázali to kamarádům, pokud se vám to líbilo a tak. A to bude pro dnešní video všechno. Tak čus!